Vždycky koupek na hradní to nevíš. Ty nechceš? Do vás se celý za chvíli nedá to. Tak jdeme do toho. Nic se zachrání. Jdeme na ty lístky, ne? Co? Lístky, ne? Jo, ne. Iber, řekni nám něco. Já myslím, že to je jako na ten déšť, to je docela povedená akce. Jo. A ty obrovské kapky docela se bylo dost lidí, ale nápady úžasný. Jdeš na toho Guillerma? Asi možná jo. Hele, už prší míň. Danieli, co nám řekneš? Co si myslíš o předvádí? Jsem poněkud zavlhy. Dobrá. Honzíčku. Řekni nám něco. Něco. A něco jiného? Něco jiného. A něco ze srdce? Ahoj. Trošku se mi rozbočil klobouk a teď jsem trvalej vodní. Kontrolový ruce, oči. Ode mě, fuj.